Triangle choke je jedna z nejúčinnějších útočných technik, které může bojovník použít v pozici na zádech, v gardu. Jedná se o škrcení, při kterém se ovine soupeřův krk současně s jednou paží nohama v konfiguraci podobné tvaru trojúhelníku. Nejprve se musí zachytit jedna paže, kterou útočník většinou útočí a nebo se drží. Druhá ruka musí být odtlačena, aby měl obránce volný přístup své dolní končetiny k jedné straně krku soupeře. Tato noha obejme soupeřův krk zároveň s jeho nataženou paží, která je celou dobu jištěna. Technika se dokončí zaklesnutím nártu do podkolení druhé nohy. Kolena jsou tlačena k sobě a soupeřova hlava je tlačena směrem dolů, čímž se zvýší tlak na krční tepny.